já vám to nechám. Až to je merch, tak ho kupujte, prosím. Dejte like, odběr, jdu do branky. Tak pojď. Máš tam plesnivý míč a míč za 5000? Je tam, Je tam. Můžu kopat? Potom ho vezmeš. Můžu kopat? Jo, penaltu teďkon, tady odsaď, aby tě fanoušci viděli. Tak jo. Tak jo. Nebyl, chytil jsem, že jo? Že jo. A jak se ho podat? Jo, čau, kupujeme 5 různých kopů, já už jsem kopal. Tady kam už to nenatočil, tak to budeme mít na 2 díly, jo? Nebojte. Já to kopal. Tak jo, teď s míčem za 5000 kopej. Tak jo. Lidi tamhle, věřte mi, prosím. Ty vole, ten míč tam chodí. Nemusíš tady. Počkej, ne, dobrý. Ty můžu kopat. 2 metry. Ne! Kopeš přímáky. No, na. Já to uchytám! Přímáky. Nevím. Tak jo, s plastnivákem. Já ti odkopnu. Musíš na kameru tady. Tak pojď. Teď kopeš krásným za 5000. Tak tamhle kopej. Tady? Tak jo, aby tě lidi viděli. Čau lidi! Já? Yes! Uchytal jsem to. Ne? Sakra. Neuchytal jsem to, lidi. Nebojte. A jsou Držte mi palce. Jsou nohy? Teďko na rohy, tam odsaď. Tady? Jo. Počkej, já ukážu na kameru takhle. Nožičky, koukej. Koukejte. 2. Víc nedám, tak jo. Pojď. Nice. Jo. Chytejte lidi. Chytili jste dobře. Chytil jsem Courtois normálně. Japa. Ukážu vám nějaký nožičky. Dobrý. Jo, a je to slavistický golman, tak proto byl tak dobrý. Já jsem jenom hročák. Nějaký akademci, kde ani nevím, kde to je teďkon. Jo, chreštěný. Dobrý. Teď druhý roh, tady. Tady. Vlastně vím, míčem. Čuky. Uchytal jsem. Nice. To. Ha. Dejte like a odběr. A jde kopat s plastnivákem. Čekej. Čau? Jde kopat s plastnivákem, ale nejde vidět. Protože jsme na malý umělce. Tak nebojte. Nedá gól. Budu skákat do levýho horního rohu. Nebyl na čáře. U kamery hnedka. Kamera je čára, takže kopej za 5000 míčem, pojď. Jestli ho sníčíš, tak je zabiju, stál mě 5000. No 4900. Hodně zaokrouhlujeme. Ne, na čáře zase. Že jo, lidi. Můžete říct v komentářích, jestli to bylo na čáře, nebo ne. Ale hlavně jo. Tak jo, teďkon půjdeš takhle, koukej. Jo. Prostě a kopneš. Teď jde nájezdy, takže to nedá. Nebojte! Tak jo, pojď. A kopej. Můžeš vykopnout, když chceš. Ne! Teď jdi za 5000 míčem. Takže to byl míč za 5 korun. Jak to tam, káma? Co? Jak to tam? Myslím, že to nedáš. Jo? Díky kameře tam. A řekni, kam půjdeš kopat. Půjdeš kopat do levýho rohu. Určitě dejte like, odběr, jestli... Hej, už můžu. A dejte zvoneček, abyste nebyli blbeček.
Můžeš. Nebyl gol. Lidi, vidíte? Nebyl gol. A víte co teď? Tohle je konec a rozhodněte, kdo vyhrál. Penalta. A prostě kdo vyhrál v tom víc skorování a víc uchytání. A Budou fotbalového videa zase. čau! Dalšího videa.